Já to tuším. No to nebudou tanečky. Já tuším, co to bude. Ty jsi to dohodla s klukama, proto ti volali. No žádný, že to potřebovali divadelníci. Jste to hasičů. To nikdo nezavolal. Jenom s kutilům tady. Jdou všichni. Ta mohamedánská vlajka. Oni jdou všichni, ale kde to punktovala? Teda, ty. To je Monika tady. Už zas. Potlesk pro generála! To je potlesk! Neumíš seskat! Stačí, budu mluvit! Přicházíme z rozkazu krále do této krčmy, kde jsou sami urození páni a urozené dámy. Údajně se zde nachází člověk, který dovršil důchodového věku a odmítá dál plnit královské povinnosti. Prý nechce pracovat a bude žít pouze na úkor daní našich poddaných. Proto, nesmát se, vás to taky jednou čeká. Proto jeho výsost, král Miloš I. navrhuje trest, aby rok sloužil v naší armádě. No, samozřejmě není to celá armáda, zbytek zůstal tam za potokem, ale já osobně navrhuji rok u jezdectva. Jo, jezdectva! Pěchotě! Pěchota! A nemáš koně! Jezdectvo je lepší, za potokem říkám. Jezdectvo je lepší. Jo, jezdectvo je lepší, hej! No, služebního koně v plný výbavě. A my mu dáme zámek a boky navrch. Moment. A kůži. Když se nemůžete dohodnout, kdo je lepší, navrhuji fair play. Souboj samozřejmě. Jdeš ty. Nejlepší bojovník. Trošku zreznout dám prostě, no. Ono to nevezne potom, tak na taky vole jen. Slyšeli ten dečel. Pěchoto. Toho nejlepšího beru teda zpět. Jde se s tou čo bojovat, to si říkáš, že jsi jezdec? Jo! A už je to ty, ale když tak chytrý, tak ti to ukáž. No, dobře, tak pojďte jít. To si neudělám sám. To nemám. Co? No jaký ovoce, ne? Jo! Do sebe! Do něj, generále! To má být pršet, Chudáky.
Kotek. Hezky! Já se tady někomu dovolu tleskat? Tak moment. Ty se vrať bublu. Já na to zase postoju. Tak ti bublu. Ty šel jste Google. Roku jednička, roku druhej. Tak se nehádají. Moment. Ještě by nás zajímalo, jakou budoucí rentier vykonával funkci vůbec. Co? Nebo nás kněte. Hele, nebyl to inženýr. Že to člověče, ředitel. Taky. Moment. Tak to je jiná. Podívat! Nejvýcejší v naší armádě jsem já. Jak chcete? Ano. Tudíž nemůžeme přijmout nikoho chytřejšího. To vidíš, co připomíná. Moment. Kdo říkal ekonom? Tady. Ekonom? Není tam ještě volný místo toho královského pokladního? To není. Minule jsme ho obsazovali baronem Babišem. Dobře. V tom případě musíme navrhnout někoho hloupějšího. Kde je tady zvláštní škola? Tam tím směrem. Dobře, seřadit. Stavete prapor. Prapor. To nevidí. To nevidí v tomhle. Máš všechny zuby? My se s váma loučíme a jdeme si navrhovat teda ty pitomce z té školy tam. Prej máte jít do sněmovny! Jak to neplánoval do té ruky. No víš, to je hlava zůstala. To nevidí, že tam lidi to není vidět. To jsou blázni teda. To jsou blázni.